Ahoj, jsem Sára, je mi 12, ano. Asi vám teď povím docela divný příběh o mně a mojí mladší sestře. Tohle je Mia, jsou jí teprve 3, ale nenechte se zmást, je chytřejší než vypadá. Žili jsme šťastně s tátou a babičkou, všechno bylo perfektní, dokud nepřišla naše nová macecha. Nejdřív se zdála fajn, ale pak se věci zkomplikovaly. Začala žárlit na čas, který s námi táta trávil. Ano, já taky žárlila. Připadalo mi, že se snaží zaujmout naše místo v tátově srdci. Nemohla jsem to snést. Musíme odejít, Mio, je to jediná cesta. Dobře, Sáro. Jednoho dne po velké hádce jsme se s Miou rozhodli, že musíme odejít. Nevěděli jsme, kam jdeme, ale kdekoliv se nám zdálo lepší než doma. Tehdy naše dobrodružství doopravdy začalo. Ocitli jsme se v kouzelném lese, plném tvorů, o kterých jsme četli jen v pohádkách. Lidé vždycky utíkají před svými problémy. Ale no tak, jsou to jen děti, potřebují naše vedení. Skřídci a víly nám ukázali věci, které jsme si nikdy nedokázali představit. Naučili nás o pocitech a proč se lidé chovají tak, jak se chovají. Bylo toho hodně k pochopení, ale bylo to fascinující. Každý má svůj příběh, děvčátka. I vaše macecha. A někdy jsou věci, které se nám na druhých nelíbí. Ty samé věci, které se nám nelíbí na sobě. Nejdřív jsem nechápala, co tím myslí. Ale jak jsme putovali lesem, začalo mi to být jasnější. Viděli jsme, jak zvířata v lese žijí spolu, i když jsou různá. Všechna měla své místo, stejně jako v rodině. Největším překvapením bylo, když jsem se dozvěděla něco o sobě. Uvědomila jsem si, že se od naší macechy zas tak moc neliším. Obě někdy žárlíme a to je v pořádku. Důležité je, jak s těmi pocity naložíme. Víly nám ukázali, jak o svých pocitech mluvit, místo abychom je skrývali. Nebylo to jednoduché, ale bylo to příjemné. Cestou domů jsem byla nervózní, ale zároveň natěšená. Věděla jsem, že teď už to bude jiné. Když jsme dorazili, máma s tátou byli hrozně rádi, že nás vidí. Strašně se o nás báli. Zhluboka jsem se nadechla a všechno jsem jim pověděla. O žárlivosti, porozumění a rodině. K mému překvapení se macecha rozplakala. Řekla, že se bála, že ji nikdy nepřijmeme. Tehdy jsem si uvědomila, že se bála stejně jako my. Všichni jsme chtěli to samé. Být milováni a přijímáni. Naše rodina nebyla perfektní, ale teď jsme si lépe rozuměli a to bylo nejdůležitější. Takže to je náš příběh. Je trochu divný, já vím, ale myslím, že takové rodiny jsou trochu divné, ale vždycky stojí za to o ně bojovat.